Tak přátelé, dostal jsem informaci, že tahle ta karetní hra je v nominacích na hru roku. A je to karetní hra, kterou jsem nehrál, což znamená, že to je úplně přesně titul pro mě, jo. Já nemám tušení, co to je. Vím, že o Balatru se tady mluvilo poměrně hodně a já si to jdu zkusit zahrát a říkám rovnou, že pokud to je další karetní hra, podobně jako Pokémon TCGP, tak budu, protože už teďko jako hraju tolik karetních her, že už to mám plný zuby, jo. Tak jdeme to zkusit, uvidíme, jaký to bude a doufám, že to je totální odpad, jo. Tak. Jak se nahlas čete? Jo, já se teda vypnu to šejkování s dovolením. Je to taky nahlas? Tohle je v pohodě? Nebo je to ještě horší? Jo. Tak, už to je v pohodě, doufám. Dělal to jeden vývojář. Jo, dal bych třeba 30 ještě. Ok, tak schválně. Dobře, tak já to fakt nechám ten shake tím pádem, jo. Tak. Opravdu nemám tušení, co to je za hru, jo. Takže jenom říkám, že monitor borderless, jo, jo, v pořádku. Tak. Play. Ahoj, já jsem Jimbo a jsem tady, abych ti pomohl naučit se, jak se to hraje, jo. Pěkný večer, i tobě Kambeku, děkuju. Tvým cílem je získat čipy, aby si porazil protivníka. Jasně. Jo, takže jo, počkej, small blind, big blind, to je jak v pokru, ne? Je, no jasně. Tady je small blind, potřebuješ 300 čipů. Začni. Jasně. Já se zase tady hodně koukám kameru nahoru někam. Třeba takhle. Získáš čipy tak, že hraješ pokrové ruce. Každá pokrová ruka dává nějaký počet čipů, který se něčím multiplikují. Podívej se na své pokrové ruce v Run Info Area. Jo, takže to je. To je. Ježišmarja, to je. High card, pair, dva páry, jasně, trojička, straight flush, full house, poker a straight flush, jasně, rozumím. OK. Dobře, skvělý. Karty zároveň ti dávají čipy, podívej se, jasně, 10, 10, 10, 10, jasně, chápu. Vyber pět karet, který zahraješ a dej play hand. Počkej, jak tam udělat? Jakože... tohle je pár, jasně. A pak teda tyhle třeba hej karty, jo. Padesát šest. Můžeš zároveň zahodit až pět karet. A snažit se udělat jako silnější ruce. Jo, já se asi hodím tu kameru úplně nahoru tím pádem, aby to bylo vidět. Zahodit až pět karet. 8, 7, 6, 5. Potřebujeme čtyřku, čověče. Zkusíme tady čtyřku? Skoro. Pozor, máš akorát limitovaný počet rukou a diskardu za kolo. Jo. Jo, já vůbec nemám tušení, co hraju za hru, ale vypadá to mega zajímavě. Takže potřebujeme 4 nebo 9, jo. Vidím to správně. Takhle je to normální pokrový balíček? Rozumíš pokru, čekej? No nějaký peníze jsem v pokru vyhrál, už to je strašně dlouho. Jo.
Jo, tak teďka mám prostě dva páry. Takže já tady toho koukám asi moc neudělám. Můžu mít tři páry? Bude to fungovat? Ne, mě to nepustí zahrát tři páry. Aha, ok. Dobře, takže když teďko vyhodím. Tohle. Jo, a teďka už zahazovat nemůžete, teď už to já prostě musím zahrát, takže zahráme takhle dva páry. OK. Jasně, a krát dva. Takže zatím je to opravdu velmi jednoduchý, prostě hrajeme aktuálně asi ty jako nejsilnější karty, prostě jako klasicky. Jo, já už teďko nemůžu... Já už teďko nemůžu diskardovat, takže hraju s tím, co mám. Takže to je AA a high karty. 3. Jo. Byla to flash? Ne, mám jenom 4. Jo, takže to je zase pár. Jo. Bude zkoušet bazár, hele. Já si myslím, že se mi chce hrát další karetní hru, jo, jakože se z toho zblázním. Tak mám 300 score, fajn. Hotovo. Dostal jsem 3 dolary, kámo. To je asi jako můj... OK. Když se teďko... Když máš jako tolik peněz, tak se můžeš koupit nějaké věci ze shopu. Zkus si koupit tohohle toho ďábla, jako žolíka si mám koupit. Let's go. Je to jeden ze 150 žolíků, který se můžeš dát do balíku. Každý žolík dá ze 150 žolíků? Co to je za hru do hajzlu? Každý dá něco jiného. Tenhle dává plus 4 multiplikátor do každé ruky, kterou zahraješ. Vyber si každý, už mi akorát 5 žolíků at one time, jasně. OK, teď si tak koupím třeba Empressu, jo. Zesílí 2 speciální karty do multiplikátorů. Tohle to je poker? Tato tarotová karta je spotřebitelná. Drsí. Můžeš mít až 2 spotřebující karty at one time. Pokud ušetříš hodně, tak si můžeš koupit voucher a vouchery pasivně zlepšují tvůj run. Máš permanentní plus 1 hand size. OK. Vouchery se restekují potom, co porazíš boss blind. Můžeš získat booster packy v každém shopu. To je poker s boostrama? Vyber si jedno ze dvou žolíků. Vyber si jeden ze třech karet a dej se do balíku. Pojďme dát další kolo. OK. Takže teďka potřebuji dát 400 pade, jo. Takže vyber si nebo ji skipni. Každý tak má unikátní efekt. A dávej se bacha na boss blind. Má abilitu okolo, který musíš hrát. Každý kolo zahodíš dvě karty. Jo, jasně. Pokud to porazíš, tak potom se tě zvedne ante a blindy jsou těžší. Poraž 8 ante a vyber si svoji cestu, takže zkusme tohle. OK. Když získáš víc karet, pamatuj se, že je můžeš přeházet, žolíci se triggerujou zleva doprava. Jo, a použij své konzumable. Vyber dvě karty v ruce a použij tarot, aby si je zlepšil. Jakože zlepšil. Takže vemu třeba tohle a dám Empress, jo. Jo, takhle, chápu. Takže oni teďko oba dva, tak mají zaplý multiplikátor, že jsou jako... Počkej. Takže to je každá z těch karet je 14, tím pádem, jo. Mulete card.
Dobře, a teďka vytáhnu dva páry a dám playhand. Ne, já už to vidím. Jasně. Takže oni ty jakoby zvednou multiplayer, je to jak Omaha, no. Tohle je takovej hodně jako zvláštní poker teda tím pádem, rozumím. Skvělý. A tohle je teda zase shop, Arcana Pack. Kolik mám peněz? Mám 9 peněz teďko, jo. Konvertuje 3 karty do srdc. Vylevly 2 páry na plus 1 multiplikátor a 20 chipů. Jo, takže to chceme asi obojí. Klidně tohle. OK, a pokračujeme. Tak. Takže já z každý zahraný ruky zahodím 2 karty. Jaký roj flash je? KQ je 10-9? Jo, takže zkusím najít desítku teďko. Jo, tohle je docela rozumný. Tak. Vylevly 2 páry. Vylevly 2 páry, takže když udělám tohle a dám teďko ten Uranus. Yes. A dám teďko playhand teda tím pádem. Jasně. Tohle je nějaký strašně jednoduchý zatím teda upřímně. Dobře. Tak, dostal jsem 8 peněz. Co to sakra je? Tento žolík získává multiplikátor za každou ruku, kterou zahraješ bez face karty. A tohle je co? To je bonfire? Tento žolík získává multiplikátor za každou kartu, kterou si prodal, resetnul, když si porazil boss blind. Dobře. Co je tohleto? Permanentně získají plus jeden diskát každý kolo. OK, takže se sebou tady třeba voucher. Fajn. Yes. Tak, pokračujeme. To přijde, jo, takže teď se tvářím, že jsem jako strašně chytrý, jo, rozumím. Chápu. To je full house? To je full house, ne? Jo, tak já asi zahraju full house. To je pane jednu shades. Pak to bude brutální, jo. Mě ta čeče zajímá potom jako ta endgame samozřejmě, no. Že tohle to je takový základ. Ale chápu. Ty dokážu já z něčeho udělat. Já jsem dement. Jsem schopný zahrát barvu. Já se musím podívat. Jo, to je prostě akorát suit s high kartou, že jo. Takže já to můžu udělat už teď, kdybych chtěl. No, tak já to udělám. 1, 2, 3, 4, 5. Počkej, proč to nemůžu zahrát teďko? Musí být 3, jo. Jasně. Výborně. Tak, a teď to máme a teď to jedem. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Yes. No a možná to bylo zbytečný, protože já bych tu barvu měl stejně, že jo, tím pádem. Jasně. 1100. OK. Děkuji za penízky. Plus 12 multiplikátor, když si zahrál hru, která je straight, což je teda... Jasně. Což je teda, no jasně, prostě normální konsekutiv ruka. OK, to se mi líbí. Plus 5 hand size, která se zvyšuje a snižuje. Fajn.
Proč Petr hraje Balatro? Neptej se, prosím tě, protože prej to je goty. Tak dokážu dát dokupy straight, zkusíme to, jo. Já teda potřebuji najít co? Potřebuji najít královnu, desítku a osmičku, jo. Ale hele, skoro to máme, čověče. KQ je 10-9. Počkej. Máme to? Vidím to správně? OK. Dobře. Tak to bylo hodně easy. Krát 20, jo. Ty vole. Tak dámy a pánové, jak kdybych ty karetní hry už někdy hrál normálně. Tak. Straight flush je... Bože, debilní otázku, proč se má straight flush je od kvéčka. Pitkár, all cards... Jo, jasně, takže to je barva plus tohle. Ahoj profesore, plus 2 čipy za každou kartu v balíku. Jo, jasně. Tenhle žolík získává multiplikátor, když je nějaký booster pack skipnutý. Co je to ten mega spektrál pack? Jako zatím se teda zdá, že nejlepší kupovat ty žolíky, protože oni mají... Všechny diamantové karty jsou debuffnutý. Abdiantý. Jo. Jo, takhle. Tak je zahodíme. Jo, takže já potřebuji najít ječko a devítku teďko. Dobrý, tak ještě zkusme jednou. Ječko a devítku, jo. Tebe chce se mi hrát. Když to udělám tak, tak to kolik? To je 40, že jo? Já to možná, člověče, asi zahodím. Stačilo ti ječko? Jo, stačíme, jo, máš pravdu. A dost. Kde je to judo hajzlu? Pojď vole. Počkej, já to nesložím normálně. Je v tom balíku, jo? Počkat. To jsem měl fakt takovou svůlu? OK, takže jsem prostě teďko v hajzlu, jo. Dobře. Takže já zahraju tady tu diskuzičnou ruku. Fajn. Četa, já jsem to zkusil, jo. Já jsem to zkusil, nechte to. No. A tak to já hraju to, co mám. Fajn. Kolik já můžu zahrát těch rukou dohromady? Ante 2 z 8, 6. kolo. Jasně. Jo, takhle. Aha, já jsem debil. Takže to, že to je debuffnutý, neznamená, že já to nemůžu využít. Já to využít můžu. Akorát tam můžu číst. Jo, takže to je vlastně úplně jedno aktuálně. Kde já vykuju ten počet rukou, který můžu zahrát? Wow. Fajn.
Ante, šestý kolo, Defeated by the Window, fajn. Teď se úplně ztracím. White Stake, Base Difficulty. A pak to tak pokračuje dál a dál a dál. Rozumím. A já začínám teďka od úplně začátku, takže ono je to kompletně roguelike. Počkej, to mi neříkejte, že se toto dá dohrát, ne? To musí být neuvěřitelný. Jo, a mám 4 ruce, už to vidím, 4 ruce, 4 diskardy, fajn. Dobře, takže teďko už zhruba jako mám tušení, co mám dělat. Zkusíme... Full house, yes, máme ho. Jo. Kámo, to je rukla, to jsi mi neměl ukazovat. Já jsem se to taky právě bál tohohle toho, no. Jakože teda tohle vypadá, že je fakt strašně zajímavý už tak na začátku. Yes, full house. Jako roguelike a karetní hra, to je kombinace, která je pro mě jako fakt špatná, no. Jo, srdce dávy multiplikátor a diamant taky. Jo. Hard, co to je hard suit a diamond suit? To jsou prostě zbarvení, že jo. Yes, oni teda nemusí mít ten stejný suit, ale mají ty varianty. Srdce a káry. Jo, já jsem myslel, jestli se jako bavíme o suit, že to musí být celý v té barvě, anebo ta konkrétní karta. To bude ta konkrétní karta, že jo. Co to zase je tohle? To 90. No to najdu snad, ne? Ty vole, bez toho, pojď. Jasně. No, třeba takhle. Srdce. Tohle je srdce. Tohle jsou káry, že jo. Jo. Dobrý. Co je ty peky? No jsou tam jako další buffy, který se z toho vybíráš. Nice. Mars. Level up for of a kind. Jo, takže když složíš jakoby celý poker, tak tohle to je totální banger. Does nothing. Každá zahraná karta permanentně získává plus 5 chipů. Nechápu. Jo, jasně. Takže ty jakoby levelíš ty karty, které zahraješ a dostáváš víc a víc a víc, jo. OK, tak tohle vypadá, že je velmi silný teda. A zkusme ten na pokreserem. Tak, window. Tak to jsme takhle, jo. Jo, já ten debuff už teďko vidím, no. Jo, potřebuju tam najít osmičku, vidím to správně. Yes. Jo, a dokonce to koukám zahraju bez něj, je to lepší ještě, že jo. Fajn. Ale za tohle je to strašně jednoduchý. Já se akorát trochu motám v těch anglických výrazech, protože už jsem taky poker nehrál hrozně dlouho. No.
Nice. Tyjo, tohle byla, koukám, jako velká chyba začít hrát, jo. Každý král, který ho máš v ruce, dává multiplikátor. V ruce. Každá face karta má 50% šanci, že ti dá 1 dolar. Prosím, foilové, holografické a polychromové karty se objevují častěji? Co to je Celestial Pack do píči? Vyber jednu ze 3 karet do balíku, jak to funguje? Kámo. To... What the fuck? Takže tohleto je 4 v jakýkoliv barvě. A tohleto je jako 10, takže chceme 10 prostě, jo, okej. Okay. Dobře, a tady planety dělají co tím pádem? Jo, tohleto je lepší poker, tohleto je lepší trojice a tohleto je lepší flush. Dobře, tak schválně. Určitě jednoho nedáme ten poker, věřím tomu. Kam zmizela ta karta? Ta planeta je permanentní buff? Já Joe nevidím nikde to, jo? Jo, jasně, okej. Okay. Dia a Heart, jo. Dobře, tak my to schválně to zkusíme takhle. Jo, to se teda hrozný dva pár a zahrajeme. A tam se toho zbavíme. Já bych vlastně možná tyjo měl hrát úplně ideálně vždycky 4 ruce, protože já z toho mám potom buffnu ty karty, že jo. Jakože ten hiker se teda tváří, že je strašně silná karta v tom. 4-4-7-7. OK. No. Dobře, tak já ještě teda, než to udělám, tak zahodíme tohle ještě. Co je cílem? Získat toto score. Poloha, už jedem. Mhm. Chceme rozbít hru? No, ale jako zatím se to tváří fakt jak Isaac. Akorát s kartama teda. Že věřím tomu, že jsi schopný s tím udělat třeba něco jako milion potom. Jo, polychroma, taroty, planety, jasně. A prodej tuto kartu, aby si vypnul Boss Blind. Plus 80 čipů, kdy jsi zahrál ruku s dvouma párama. Jo, to se mi asi nelíbí ani jedno z toho. Dobře, tak schválně, takže planety. Ty planety platí všechny, které já si vyberu. Level up high card and chips, tak já si tady třeba level upnu. Ne, já už jednou poker level upnu tady mám. Takže tohleto je level 2. OK. Tak já jednoho dne ten poker dám. Fajn. Jo. Já jsem se překlik. Shit. Dobře. Zahakli náhodný karty z ruky, jo. No.
Ježiš, to je na hovno tohle. OK, takže zahrajeme prostě dva páry. No ale já nemůžu hrát dva páry, to je strašně málo, že jo. OK. Ty, to je v prdeli. Já tady zase? Zase to dojebu tady na konci, jo. Dobře, mám nějakou jinou šanci teď to, že složím poker? Nemám, že jo. Byli tam, takže když se podívám do toho balíku, tak tohle to všechno ještě je v tom deku, jo. Jo, v tom deku jsou dvě ječka a dvě osmy. Jo, což je tam nějakých dvěku 18, jako ta šance je fakt malá, no. Postupku můžeš zkusit. No ale postupka je málo, já potřebuji dát dokupy pokr, jinak nedám to skóre, že jo. No, takže já prostě jdu all in a jdeme najít dva jacky. No. Tak, máme jednoho. A teďka potřebuju ze 32 karet potřebuju teďko najít jednoho jacka. Jako to nemůže být tak těžký, sakra. Ne, počkej, mám možná full house, to možná lepší, ty jo. Kolik to je? 160, to je málo. Tady je plus 3 multiplikátor a tady je taky plus 3 multiplikátor. Takže to je 400. Chceme to hrát, nebo nechceme to hrát, ty jo. Hele, já to hrát nebudu a já zkusím v těch dalších handách ještě dát dokupy ty jacky. Vlastně přijde mi, že to je výrazně jako lepší plán, než teď jakoby se snažit dát dokupy tohle. Jo, a nebo? Ne, já to musím udělat takhle, protože když zahraju tu ruku, tak já začnu zahazovat karty. Yes, takže discard. A jsme v prdeli. Takže jeden full house. No. Jasně. To je kolik, to je třeba tisícovka? Yes, 1100. What the fuck? Tohle je akorát pár s tím, že v tom balíku je ještě co? Jo, já jsem koukám úplně v prdeli zase teďko. No, mám v balíku ještě šestky? Je tam jedna šestka, jedna pětka. Jedna šestka, jedna pětka. Ale já to zahodím potom, jo, takže to je na hovno. No, takže já tam prostě naházím ty srdce, které dostávají multiplikátor. A budeme doufat, no. Jasně. Jo, tohle je 10, 10, 5, 5 a high card. Výborně. Bude se mi počítat ta high card, to tam bude, sakra. Já se podívám. Dobře. Jo, takže počítaj se opravdu akorát karty, anebo high karty jako separátně. Fajn, tohle je nějaký 2400. Jo. Ty vole, máme to, nevěřím. Já jsem to kámo složil. OK. Poraž bose, získej nekonečně peněz, OK. Takže mám 30 dolarů. To je něco jako moje revenue z reklam za poslední měsíc, jo.
Jo, plusta čipů. Hrací karty se dají koupit ze shopu. Jakože z tohohle shopu? Moment. No, chci Venuši. To je buff na trojičku. A chci ještě teda jednoho žolíka najít, jo. Facekarty dávají 30 čipů. Facekarty jsou... A facekarty jsou... Všech... Jo, jasně. JQK. A tohle to je za každý diskát, který tě zůstal navíc. Tak chceme utíkat ty facekarty. Tohle použijeme hned, ne? Je nějaký důvod nepoužívat ty planety? To se moc nezdá, ne? Skonvertuje 3 karty do klubu. Vylepší jednu kartu kamenné karty? Co to je kamená? Vytvoří 2 náhodné taroty. OK, tak to chci. Síla. Zlepší rank 2 karet o 1. Defool. Defool vás vrátí do základní lokace. Vytvoří tarot nebo planetu, kterou si použil v tomto ranu. Jo, takže já to použiju. A mám z toho Emperora. Lol. OK. Je to vydá zajímá, kde takováhle hra třeba chce jako skončit. Hele, výborně, já mám buffnutý trojičky teďko. Zlepší rank až o 2. Ne, zlepší rank až o... Dobře, co to je rank? Rank je to, že já z tohoto toho káčka udělám ESO? Je to tak, ne? Jo. Tak já z toho udělám pokrné z tohohle, že jo? Vidím to správně. No. Yes. Easy, let's go, ty vole. Ježiš, to je hodně, ale tohle. To je jedna ruka, jo. Dva půlka za jednu ruku. Nice. Výborně. To uvidíš, jak to končí. Já tak tomu se nechci moje věřit. Tak já takhle tady první ty taroty. Hermit. Zdvojnásobuje peníze, maximálně $20. No tak to udělám hned, že jo? Jasně. Magician. Zlepší 2 karty do Lucky Karet, 1 v 5 šance na multiplikátor anebo na vyhrání peněz, jo. OK. Jo, já to webku člověče možná hodím No, ona ta webka je taková pitomá u takovýhle hry, no. Jako vyber si, chápeš. Jo. Já můžu mít maximálně 4 žolíky, že jo. Tak Celestial. Jo, takže tohle je zase level up pokru. To je do kterého levelu to chce jít, sakra tohle. Fairy of a Kind, straight. OK, tak já tady třeba vytáhnu ten pár. Tak. A když se podívám semka, vidím tu já někde, co mám všechno redeemnutýho? Ne. Dá se kde podívat na ty planety? Nejde, co? Už jsi je viděl? Byl jsi tam? Ne, tohle jsou blindy.
Jo, tady jsou ty levely, už to vidím, už to vidím. Jo, jasně, jo, díky. No, tohle je káčko, jo. Tak chci ká. Ty píčo. No, tak já z tohohle toho udělám lucky karty. A to znamená, co to znamená prostě? A jdeme, 1, 2, 3, 4, 5. Počkat, ne. Takhle. Jo. No, já to levku nechám nahoře vpravo, tam jsou akorát ty taroty. To bylo 2-4, jo. Chci šestku, že jo. Jo. No a druhá varianta je tam prostě postupně jakoby zahrát ty karty, ať se je upneme. Na případě barvu, no jasně, já to vidím. Jakože těch barat je taky víc, no. Dobře, tak jdeme najít barvu. Ono tohle je i dobře v tom, že já ty karty upnu a já tu mám hlavně ten multiplikátor, že jo, k tomu. Takže pro mě třeba takovýhle flash je hodně silný, no. Fajn. Tady, tak to mě teda opravdu zajímá, kde já skončím dneska. Tak cash out, jasně. High Priestess, vytvoří dvě náhodné planety. Jo, to je za prachy, když diskarduješ. OK. Takže ty vlastně chceš jakoby vždycky najít co nejvíc planet, protože to jsou pro tebe jako instantní buffy, že jo. Do všeho. Že ty můžeš vlastně tím pádem jako potom hrát cokoliv. Jo, to je pár level 3. Tady další pack. Jo, a tohle to je level 4 Mars. Fajn. A na plazy? Co by si rád, prosím tě. Tak. Vytvoří planet kartu pro Final Plate Poker Hand in Rounds if Held in Hand. Vytvoří tarot, když ji zahodíš. Jo, chápu. Takže ten cíl ti vlastně jakoby vytvoří, já to seri, já jsem mu tady čeká. To je lepší. Manacle. Minus jedna hand size, jasně. Máme to, no. Takže chci devítku. No, pořád chci devítku. Dobře, já to tam možná zahraju ty šestky, abych z toho aspoň, abych měl jakoby volný karty. Fajn. OK, toto začíná být dost na hovno. Máme to? Máme to, ne? 3, 4, 5. Yes. Je to straight s tím, že teda tohle mě zajímá. Já ono koukám, obojí je svůj, když tak. Jo, super. Nice. Ty to musí jít do strašně brutálních hodnot za chvíli. To bylo 3,5 tisíce, jo. No, je.
Dobrý, můžeme zkusit poker? Je tam ještě ječko v tom balíku. Je tam jedno ječko, jo. Ty vole, chce se mi to zkusit? Jo, je tam jedno, jo, pojď vole, pojď. Full house, ok, dobře. S tím dokážu žít, když tak. Proč o této hře jsem to teďka nevěděl? Jako tohle je roguelike a je to ještě karetní hra. Nice. Získal si Antelevel 4, jo. Jasně. Kolik to stojí? Hele, asi 10 euro. Tohleto je multiplikátor na všechno, jo? Tak to asi chceme, ne? Jasně. Můžete mít těch voucherů víc? Aktivní? Jo, jasně. No. A tohle jsou taroty. Ok, tak se podívám, co tam bude. Justice. Zlepší jednu kartu do skleněné karty. A je tam šance, že tu kartu zničíš, jo. Zlepší do zlaté karty. A zdvojnásobí peníze. Ok. To jsou strašně OP věci všechno tohle. Práce kolabu to má nový žolíky s Isaacem, Stardew Valley, Slay the Spire a tak dále. A Geo, no a Geo čověče tejno. A Geo indie hry. Jasně, Justice. Jo, máme to všechno. Kde je bazár? Teď jsem objevil tohle. Uvidím. A jasně. OK. Tak já z toho teda zkusím udělat tady skvělou kartu třeba, jo. OK. Dobře. Možná najít osmičku bude lepší, než se tady jestli vidíme srát. Asi člověče, jo, co? Dobře. No, tak dobře, tak dva páry. Proč ne? Potřebujeme 5K, jo, najít. Fajn. Ne, já se snažím totiž najít dokupy ten poker a on to je daleko těžší, než jsem si myslel, no. 2-4. Jo, máme takové všechno. A udělá z dvou kart multiplikátor karty, jo. Jo, takže já vezmu tyhle ty dvě. Aha. Taky počpárám ty karty, jo. Nice. Jako ten hiker je neuvěřitelný. On to prostě strašně zlepšuje ty karty základů, že jo? Nice. Máme to? Ne, ještě nemáme. Takže tohle vyházíme. Jo, full house. Krajs. No, šance na poker je standardně hrozně malá, že jo? Akorát tam jde o to, že ty tady nehraješ s klasickýma pokerovejma šancema, že jo? Kolik to bylo? To bylo hodně, ty jo.
Mm-hmm. Všechny karty jsou Spades nebo Clubs. Jo, to je dostávost normální karta tohle, jo. Co to je spektrální karta? Získej jeden zlatý stíl, který taky dá peníze a emulace. Získej, znič pět náhodných kraje v ruce a získej peníze. Počkej. Do one selected card in your hands. Jo, tak já to tady prostě asi klikně takhle přilepím k tomu. Jasně. Arkána. Lovers. Z jedné karty udělá wild kartu, jasně. Vytvoří dva taroty. A zase udělá z jedné karty jako skvělou kartu prostě. Tak já tady třeba vezmu toho Jacka znova. Nice. Mhm. Jo, ty král. To je pošparaně, jak moje bývala normálně už. Je to full house, ne? Jo, je no, krásný. Ale ty blindy jsou o tom, že ty to potřebuješ porazit prostě. Ty potřebuješ v tom kole dát tohleto skóre, jinak jako umřeš. A ante... O, ty vole, upřímně ani někdo nemyslel, vy? Ante je něco jako kolo? Říkám správně. Retrigger všechny karty, ability. Já se ho tady klávnu se tady koupím třeba, proč ne? Tak Celestial. Jo, toto leveluje páry a toto leveluje flush. A toto leveluje straight flush. Jo, tak já tam flush. Zkonvertuje tři karty do srdcí. No to asi chceme tohleto, no. Jo takhle, jakože já to můžu udělat teď hned, bych chcete říct, jo. Ježiš, to je OP sračka. Aha. Dobře, no, tak jdem. Tak a tohle to je boss, jo. Všechny face karty si lízneš face down. Jo, počkat, tak to je dobrá mrtka, takže já ty karty nevidím tím pádem. No a teďko co s tím, sakra práce teda? Jo, když já dám teďko sort by rank. Jo. Takže tohle by měla být něco srdcovýho. A tohle bude něco. Nevíme co tím pádem. Jo, takže to může být... JQ třeba by to mohlo být. No ale to já se nezjistím, že tohle. Dobře, tak kdyby to teda náhodou ta postupka byla, tak schválně, jo. To jsem teda fakt zadavej. Jo, takže to byl King, škoda. Jasně, a je z toho high karta, takže to vlastně bylo jako nic, jo. No, takže já to vlastně hrát nebudu. A jdu skladat tady nějaký postupky, no. A doufám. Tohle je hrozný, tyjo. Tohle je hrozný. Mm.
42. Já tam potřebuji najít pětku. A pětek v tom balíku je kolik ještě? 3. Pět nebo 7. No, jako nejvíc na, takhle debilní na tom je to, že já potřebuji složit poker, protože já asi nedám to skóre, no. Mhm. Tohle je málo, co? Jsou tam ještě někde osmičky? Jo, je tam jedna. Tak. Já potřebuji složit teda buď to poker, nebo flush, a nebo triple, a nebo dva páry. No. Jako moje dva páry jsou krát 4. Takže kolik to vlastně reálně bude teďko? Základ. Základ je krát 4. Krát 8. Krát 11. Krát 14. Krát 14. Takže to je... No a bude to třeba 2 litry, to je málo. Dobře, 10-9. Desítka to je 1, 9 to je 1, 10 to je 2. Kdybych se na to třeba úplně vysral teďko a zkusil prostě najít dvě ty desítky, není to náhodou nejlepší? Jo, že na to mám 4 kola, chápu tě. No, takže já zahraju prostě tohle. A jdeme hledat, no. Jo, takže máme 1. Takže v tom balíku je ještě pořád 1 ten. No, takže já na to seru, zahraju tady 2 ty páry teďko, i s tou high kartou, a potřebujeme prostě najít tu desítku k tomu. Nice. Tohle nějakých kolik litr? Jo, tak dokonce ještě míň. Dámy a pánové. To mi neříkejte, že toto bude málo nakonec. Jakože ani ve srandě. Ty krávo, fuj. Nice. Jako začíná to být najednou strašně těžký tohle. Karty s event rankem dávají multiplikátor per tarot card. Aktuálně plus 13, jo. Ne, krát 13 dokonce. Jo. Takže já můžu třeba tady tu scary face dát do prdele, ne, tím pádem, že jo. Protože jako je to jakoby reálně k něčemu. Buy. No space. Sell. Jasně, pojď. Tenhle voucher prý nic nedělá, tyjo, blank. Jo, takže mám podle vás zbytečně hodně karata, že má prostě jsme se normálně jako přehazovat, jo, všechno možný. Level up full house, no jasně. Konečně. OK.
Roll. Jasně. To jo, takže to je další planeta. Mhm. Všichni žolíci dávají jednakrát 5 multiplikátor. Aha, počkej, tak tohle je zajímavý. A co to znamená, že každý dává 1x5? Já se tam zbavím už jako toho hackera. Už na to je asi pozdě schválně. A dám tam tuhle tu srandu. Ankamon. Ne! Chat, do prdele! Můžete třeba mluvit víc nahlas? Do hajzlu! To byla, kámo, zase play do kundy. Tohle je co? Žolík, pojď. Discard navíc. Karty s odrenkama dávají víc čipů, to je obojí úplně k ničemu. No, skip. ESO 2, 3, 5, 8 dává multiplikátor plus 8. Získej jeden peněz za každou devítku v balíku. Mám otázku. Tady je to 1 krát 5 krát tohle? A nebo bude tohoto dávat ještě jako plus 1,5? To je asi separátně, že jo? Ano. Jo, tak teď jsem moc nepomohl tím pádem. Dá svůj normál a pak dá multiplikátor. Jo, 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 dobrý. Tak já vyhodím tohohle toho žolíka. A dáme tam tohle. A jdeme hrát konečně. Jo, jsme 100%. Takže ve zkratce, tenhle ten žolík, který by normálně dával plus 8 multiplikátor, tak dává každý té kartě 12. Tím pádem. Jo. To je mega dobrý. Tohle je strašně na hovno. Já zkusím najít nějaký ten normální. 80k. Počkat, tohle funguje? 1, 2, 3, 4. Takže pětku potřebuji najít. Že jo. Dá to plus 8, pak to celý vynásobí 1,5, jasně, chápu tě. Mhm. Ty, jak to tak já moc takhle složíme. Dobře, kdybych teď se tady třeba schválně zbavil tohohle toho jednoho esa. Jdeme jako na test, jo. Tak toto jedno eso dává za 800, jo. OK, tak to je fakt brutální, ale tím pádem. Já potřebuji najít tu pětku někde. Potřebuji pět, no. Tak ne, no. Takže zahrajte dva páry teďko. Takže to je 17 multiplikátor, 3 multiplikátor, 16 multiplikátor, 16 multiplikátor. 13 a tohle. Ono to teda platí u něj přímo jako takovém. Ace 2, 3, 5, 8, jo. Postupka.
Yes, let's go. Děkuji. Máte četl normálně lepší oči než já, ty jo. Já to tady pořád nechápu. Takže ještě jednou, tenhle ten žolík tak jakoby vynásobí... On to vynásobil celý 1,5, to je hodně zajímavý. Já jsem se o tom pořád na to podívat. Jo, tohle je úplně k ničemu. Můžu to koupit a pak vyhodit jakoby? Když to teďko koupím. Ne, nemůžu. Nechci. Jo. Full house. Jo, tohle je zase ten pokr. Yes. 8 plus 4 je 12 krát 1,5 je 18. Jo, jasně, chápu. DBTF. Tato královna se mi strašně líbí a tato dvojka má jakoukoliv barvu, jo? Řekl mi to správně? Tak to chci. Tak. Jako normálně nechci vědět, kde ta karetní hra končí, jo? Neuvěřitelný, ty vole. Jedem. Ty krávo. Bylo šestka za jednu flash, jo? Neuvěřitelný. Další? Vidím ji správně? Je to tak, že jo? Jo, škoda, že to mám na tom první valu, no. Toto by mohlo být třeba jako 100k klidně. O, 6, 5, 4, 3, 2, zase jo. Lol. OK. A kdo to je z vás, že to máte na této hře nahráno jako třeba hodně hodin? Kdy to přestává být zábavný? Tak se půl hodinou, ok, chápu. Jo, tohle to jsou jako vysoký SA, tohle to je co? Multiplikuje každou šestou rukou. Počkat, proč to má ten Joker slot navíc, jak to funguje? Takže mám šest žolíků tím pádem, jo. Aha! Let's go, a dokonce to ještě Anka Monty, jo. Já tam hraju dva dny a je tam pořád co dělat, no tak to má být, no. Tohle je osmička. Moment. Jo, já potřebuji osmičku. Potřebuji osmičku a potřebuji dvojku. Jo. Tohle má desítkový multiplikátor, jo. OK. Běž rád Fortnite, ale dneska ne, děkuju. Skonvertuje 3x do diamantů. Vytvoří náhodného žolíka. Enhance 2 karty, dobrý. Takže pojďme prostě vytvářet diamanty, jo. 1, 2, 3 třeba. Může být. První kartu se lížeš face down. Tak tohle je další boss, jo. Jo, počkat, jakože celá ruka je face down. Aha, chápu. To byla dobrá náhoda.
čtyřikrát multiplikátor každých 6 rukou. Zbývají 4. Jo. Takže já jsem musel doslova zbavit těch karet a já nemám tušení, který z nich to byly ne, tím pádem. Chápu. Takže já je buď to zahraju, anebo je prostě diskardnu. Tak já je diskardnu. A máme 3 dvojky. Jo, není to náhodou Soit? Jako barva? Je to barva, že jo? Level 2. Máš full house? No, já ho vidím, ale je to strašně za málo. Dobře, tak já to zahraju. Mhm. Okay, ty dvojky dostávají z toho do toho multiplikátor totiž, jo? Velký, jakože fakt velký. Nice, ty vole, to byla jedna ruka, jo. OK, neuvěřitelný. Mhm. Tak, může se to vzít ještě ten jeden voucher? Všechny peky a karty jsou zlevněný. Jakože, OK, dobře. Proč ne? Tegamba, hele, děkujeme, neptej se, prosím tě, jo. Jo, mám 4. Yes. No, tak jdeme se podívat na ty arkány teďko k tomu. Šance, že přidáš Foil Holographic anebo Polychrom edici do náhodného žolíka. Jakože vy můžete mít i žolíka? Buffnutýho? Ne. Jak ne? Jakože ne prostě, kámo, jo. OK, to je sračka. Enhance dvě karty do multiplikátoru. Vyber dvě karty a skonvertuj levou do pravý. Jasně. Teď to určitě vyjde čet. Bože, to je hovno. Chci trojku, no. OK, dva páry asi zvládneme zahrát teďko. Byla to flash, máš pravdu. Ale já mám z párů větší multiplikátor. Říkám to správně, ne? Ne, level 1. Aha, level 2. Takhle. Jo, to je x2. Jo, to je x2. Jo, to se docela líbí, čověče. Jasně, takže ono je tam šance na retrigger, rozumím. Jako nezačíná to jít do nějakých moc velkých čísel tohleto. Šílenství, sakra. První ruka v každém kole má jenom jednu kartu. A dej si do ruky permanentní kopii té karty. Mars level 6. Jaký je, chlapi, maximální level těch jednotlivých variant? 7 dokonce, člověče. Třeba 10?
Není tam žádný dokonce. Není tam žádný. OK. A hele, tentokrát to určitě vyjde konečně, jo. Kde touto Valley of All Current Jokers? Je, on to vyšlo konečně. Takže je to pořád kaman, ale je to... Je to krát 10 teda tím pádem ještě. A... Teď se tam můžeme jít hrát s wildkartama, jo. Zlepší rank karet o plus 1. Plus 10, ne? No to jsem říkal plus 10, ano. Toto by fungovat nebude, jo. Já musím brát ty karty ještě. Jak moc debilní nápad je zkusit z toho udělat třeba balík v osmičkách, ty jo. Když já upnu tohle, tak z toho bude dvojka? Vlastně nebude, že jo, protože maximálně ESO. No, můžeme si to udělat 6 plus... Dobře, tak tahle sedma bude jako Wild Suite, jo. Fajn. Tak, roll. Výborně. Přidá number of life poker had not been played this turn to multiplier. Já měl poker jeden, že jo? Jo. Vytvořit dvě náhodný tarot karty. Měsíček. Měsíce kámo hrozně špatný, ty jo. Klapsou. Jo, a... Aha. Neskutečný. Tohle jak traví taková nekonečná karta, nekonečná hra, to bych ta úplně asi neřekl, no. Enhanced do dvou, dobrý, takže když já jako vezmu tohle a dám jus. Fajn. A ta teďko ještě tady vezmu a ještě enhanced znova. Výborně. No, takže já třeba jenom z tohoto toho jsem schopný podle mě udělat jako, nevím, miliardu. Kolik mám králů v tom balíku? 4? Jo, jenom 4 dokonce. Aha, OK. To je docela zajímavý. Jo, já jsem kámo neviděl tu aktivaci. Byla chyba. Tohle má jaký barvy? Jo, jasně. 7, 6, 5, 4. Je to, že toto je sakra aktivní. Every six hands played. Zkus najít toho krále, OK, tak schválně, jo. No ty vole, počkej. No jako tak koukám, že ta Fibonacciho postupce je zajímavá, no. No, multiplikujte, pojďte. Yes. To bylo 50 000 za 3 dvojky, jo. What the fuck. OK. Jasně, a teď to teda přestalo fungovat. A jdeme dál.
Retrigger plus 10, pokud se zahrál Flash, Tarot a Tarot. Jo, Tarot a Panetka, jo. No, tak já se konečně tady vymyslím, nebo spíš vylepším tu straight, protože to je pořád okola. To zase Peža hraje karty, drž hubu. Přemýšlím. Jo, tak ty ječka jsou nádherný, ty vole. Já teda se můžu vytvořit ještě jedno ječko z toho, třeba to bych teďko chtěla, že jo. Otázka je, jestli jich potřebuju tolik těch ječek, kolik jich mám. No ty vole. Hele, já na to asi seru a já jdu tady prostě upnout ty žolíky. Tak a zkusíme je prostě buffnout, to je plus jedna. Roll. Roll? Aha. No, tohle už je špatný. Jakoby hiker by byl zajímavý, kdyby teďko tady fungoval nějaký pořádný. Ne, tohle už asi dělat nechcem, no. Next. Tak boss, jo. Snižuje level zahraný pokrový ruky. No, tak tohle jsou hodně silný dvojičky, kvůli tomuhle, že jo. No. Pojďme. Jasně. No. Královská flash je s Ačkem nebo bez Ačka? Je to AK, QJ 10 a nebo je to s devítkou? A10. Chceš se tě dobrý a platí to i v této hře, že to je A10? Musí to být v barvě, ale. Jo, takže to musí být zároveň i v barvě, aha, ok. Takže to je úplně jako specifická situace tím pádem. Jo, chápu. Já musím dát vlastně 40 000 z tohohle, jo. To je strašně moc, ty jo. Extra multiplikátor plus tohle. Ta Rebeky to řekla? OK. To jsou krásný páry tohle, no. Fajn. Tak mi ukažte. To je 10k? Fajn. To jsou zase dva páry tohle, co? Tohle, já to budu vážně vyhrávat na páry, tohle mi chcete říct, jo. Plus 8 a retrigger ještě. Jo, okej. Okej. No, toto musí být třeba 100 000. Nice. Neuvěřitelný. Tak já moc se toto kurva zahru normálně. Tohle je k ničemu. Jo, kvínu se vezmu. Plus jeden card slot, to určitě chceme. No.
Takhle chápu teda správně, že to opravdu jakoby jde do nekonečna tohle. Má to vůbec něco jako nějaký reálný konec? Jo, já tam možná skonvertuju, koukám ty barvy, ty jo. Takže má to konec, jo. Ante 8 je konec. Jo, jasně, chápu. Arkána je, jo. No, tak já se budu snažit hrát trochu třeba, jak to říct, pomaleji. A uděláme třeba glass kartu z tohohle. Nice. Jo, a toto to zesílí ty čipy. A toto to udělá se kara diamanty. No. Takže já prostě pojdu, akorát dvě barvy úplně ideálně a to je dia a heart. Okay. Tak to bych tam opravdu chtěl zkusit jako dohrát ty dneska. Jo, tak tohle mi úplně nesedí do ničeho. Tak vyházíme tohle. Já zahraju ten pár. Ale Vampire Survivor je podle mě docela špatný příklad, protože Vampire Survivor se dá docela jednoduše dohrát. Zrovna. Dohrál jsem ho. Jo, tohle to je, jo jasně, takže já mám skoro flash, jasně, už ji vidím. Jo, mám jí. Nebo nemám? Jo, mám. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, super. To se úplně ztratil. Případně se budou hrát dva páry, když tak no. Tohle bude miliarda. No dobře, tak. Miliarda ne, ale miliarda podle Petra Fialy. Ano. Tohle je aktivní teď, jo. No, tak zahrajeme třeba tohle. Musíme strašně vtipný hrát toho hikera a drží to třeba do nějaký takové late gamey. Ty karty pak musí dávat strašnou raketu. Jasně. Předá plus 1 selvali do každého jokera. A koncem bylo kartu na konce kola. Každá zradná desítka a čtyřka dává bonusy. Ok, tak to asi klidně můžu zahrát tohle? Ne, nemůžu to zahrát. Jo. Jo, jasně. Black Hole, upgradeni každou poker handu o jeden level. Nechápu. Jakože každá poker handa, tak to je toto všechno? Jasně. No tak to je úplně mega legendární teda. Výborně. Vyzvaří kartu, pokud se to zahodil. Tohle má suit, jo, výborně. Jeden reroll. Každý král má bonus. Ne, ok. Počkej, ten je to náhodou. Není, co? Jsou 4 a 4, že jo? Říkám to správně. No, tak to jsou dva páry.
Jak definuješ dohrátí Vampireů? Hele, odemknutí všech achievementů, bych asi řekl, no. Jako já jsem třeba dokázal odemknout kompletně celou základní hru, jsem odemknul asi za 20 hodin. Ale teďko ty DLCčka, to jsem ještě třeba vůbec neviděl, jo, takže... Tak chceme flash, nebo nechceme flash? Level 3. A dva páry jsou level 2. No, tak chceme asi tohle. Kámo, to jsem zase něco jednou objevil, ty vole. Jo, mě chybí desítka tím pádem. Ne, počkej, tohle bude lepší, ne? No jasně, tohle je ještě lepší, tohle je za hodně. A tohle má dokonce krát 10, že jo, takže ještě tohle. Jo. Dáš to goty? Hele, to si musím rozmyslet. Jako takhle, pořád vyšel letos Elden Ring DLCčko. A pořád bych spekuloval nad tím, že by to mělo možná jako to goty vyhrát, jo. Nice, máme to. Tak a teďka by měl být ta finální boss. A nebo předfinální boss. Planetka. Hekarta, takže jediná Hekarta se tváří, že vlastně úplně k ničemu tím pádem. Jakože proč by si vůbec někdy jako dávala Hekarta, protože tady musela být nějaký žolík, který je to třeba strašně bafné. Ne, klaps ne. Skonvertuj levou kartu do pravý karty. Počkej, takže on to... Vyber dvě karty a skonvertuj levou kartu do pravý karty. OK. Takže třeba chci, aby levou do pravý karty. Takže třeba takhle by to mohlo být, jo. Nice, funguje to skvělý. Jo, to tam můžeme udělat kdekoliv. Tak, začneš z 0 diskardu. Kámo, já mám 0 diskardu, jo. Tak to je dobrý boss fight tohle teda. To je dobrá sračka, ty jo. No, takže tyhle ty dvě trojky vezmu teďko a uděláme z nich bonus karty. No a teďka teda vezmu, nevím, třeba... tuhle trojku a dáme jí ještě ten bonus. Počkat. Aha, dobře, to jsem nevěděl, to funguje takhle, ty jo. Ježiš, to je sračka. A to se počítá do té ruky, nebo to je separátně, když to vezmu, nevím. Máš postupku? No nemám. A 2, 3, 5, že jo. Jestli to vidím správně. Ten kámen je čtyřka? Ne, ten kámen je kámen. No tohle je pěkně vajzle, já mám diskard, no. Dobrý, takže já to vlastně zahraju. A jdeme hledat jakoukoliv použitelnou kartu teď, jo. Nice. No, tohle je úplně strašný tohle. To, jako to já tady teďko vážně umřu na to, že nemám nic prostě. Moment,
Tohle má sweet barvu, takže já mám potenciálně... Koukni, kolik je, co to je loyalty Aristotele, prosím tě? Co to je loyalty? Nechápu. No, ta další to bude. No, takže já vyhodím asi tu osmu, protože tu podle mě nikdy člověka nesložím. No. Jo, takhle, já to vlastně zahraju jako discard, že jo. No, takže já zahodím tohle a další kolo bychom mohli složit buď to srdce, anebo diamondy. No. Yes. Tak prosím. Ne, do prdele, co to je? I když počkej, pak možná ty trojky by mohly stačit, ne? Jakoby je to trojička, je to level 4, je to aktivní a tady je krát ještě 24. No, takže tohle je prostě mega velký. Pojď. Kilo. Jedem. Cinkej. Aha. No, je to tam, no. Kilo. Přesně jak jsem řekl, jo. Skvělý. Tak a tohle je teda finální část hry. Výborně. Petře, jaký to je? Drž hubu, hraju. Neruš mě. Čipy. Tohle nechceme asi devítku, ne? Může se podívat, kolik mám devítek nějak rozumně? Mám 4. Jo, to je málo. Fajn. Tohle je bonus, tohle je dia. Ta desítka se mi začala líbit asi víc, no. Já mám desítek 5, no. Tohle je 6. Jo, takže tohle to je zase enhance do diamantových karet prostě. No, tak to určitě chceme. Jdem. Krát, to je... Jako ten žolík tam mimochodem by možná nemusel být úplně to, jo. Úplně kamonovej. Hele, Venuše. Jo. Já možná obě dokonce, že jo. Jo. Hele, zeptám se vás, jak je to tam má smysl nepoužívat ty planety hnedka? Jako Stonebike vypadá zajímavě, no, souhlasím. Tak. Jo, a teda finální boss tak je... Zlatý žalud, jo. Ember Acorn, jako seriózně. Výborně. Když to skipnu, tak to změní ten blind, jo. Shuffles are Joker cards. No. To uvidíme. Kámo, ten kámen je taková sračka. Ale máme barvu. Jo, takže ty ji můžeš třeba prodat, anebo ji můžeš duplikovat, pokud tomu máš tu kartu, jo, já chápu. Ember Jantar, jo, je to Jantar, no. Já jsem se přeřekl. Máš pravdu. Mhm.
Ok, tak to je hodně silná barva tohle. Budeme teda fungovat tohle? Tohle je 9, tohle je plus. Je to flash, jo. Ale ty podle mě asi úplně nedostakuješ jakoby tu loyalty na toho finálního bossa, podle mě. To mi vážně chybí, kolik mi sakra chybí teďko. Jakože... Ok. No teda. Tak poslední dva fajty, jo. Jo, toto se zlepšuje, když máš multiplikátor kvůli planetám. Kdybych se tady prostě vyjebal na nějaký diamantový karty třeba teďko už. Tohle je ale divný, to jo. Jakože tohle to je doslova akorát 1x a to je všechno. Takže s tímhle to je kolik? To je early karta, no ale jakoby k čemu to sakra je tohle? To se zdá, že to je strašně slabý totiž, jo. Dobře, tohle má nějaký žulíka, tak schválně, jo. Všechny karty jsou face karty. No, tohle úplně k ničemu. Tak. Žolík, spades, glass karta, clubs, anebo steel karta. Takže opět žolík prostě, jo. No. Jasně, že ne. No. Já teda musím teďko skipnout útok, protože jinak mi nebude fungovat loyalty. Děkuju. Taky k ničemu. No, takže když teďko já dám next round, dám teďko teda skip. Wild karta, tarotový karty, zvýší rank, enhance. Jo. Já můžu z toho do toho udělat dvě osmičky. Já mám osmiček. Já mám 6 osmiček v balíku. Ok, tak cítím šanci, jo. Tak, přátelé, teďko jdeme na to, jo. Vemu, nevím, tady 2 8 třeba. Jinak ahoj, bajo. Mně se vybila myš! Kámo! Do prdele práce! Nevadí. Mám náhradní myš. Má kabel a funguje. Tak. Ten kabel je sice krátký, ale to vůbec nevadí. Tak. Kdyby se náhodou překlik, tak to je chyba myši, jo. Diamanty a srdce, neuvěřitelný. Počkat, to mě vážně jako nefunguje, žádný žulík mi se tady říct teďko. Jakože vůbec žádný.
Funguje akorát přejázel, no ale oni jsou flipnutý. Jo, takhle, takže oni jsou i nějaký žolíci, který třeba mají na tohle nějakou kápu abilitu. Hele, jdeme asi all in, no. Já to tady prostě asi přeházím. Stačí asi tyhle ty dva. No. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Mě ta loyalty bude fungovat až příští kolo, tím pádem. Neskutečný. Vyhráli jsme to. Ta se zvládnul celkem dobře, děkuji. OK. Odemkl se modrý balík, máš plus 1 kartu každý kolo. Jo, tohle je nějaký žolík, jasně. Jasně, takže to jsou taky... Zlepší všechny šance? Jasně. Jo, extra peníze. Jasně. To jsou tam prostě různý verze. Různý verze všeho. Tyko, tady žolíku sakra bude. Jasně. Že, vyhraj run. Skopíruje abilitu Jokera vpravo. Ty krávo. Tato hra má 1200 challenge. Počkej, já jsem se asi zbláznil, ne? Ale já potřebuji teda pochopit teďko tu situaci. Když teďko já dám continue s tím balíkem, tak je to pošlet mě do nějakého dalšího ranu? Tady je to již continue. Já s tím koukám nemůžu hejbat. Jestli když dám teda new run, tak je to pošle... do různých dalších jiných balíků, které tady můžu využít. Jasně, rozumím. A když dám takový continue? Jo, tak to je nějaký endless mod tím pádem. Takže teda zase jakoby finále, zase to ta finále, tak je mít zkompletovaný úplně všechno. Ježiš, to je za blindy tohle, to ještě celé je. Jako, čete, fakt nechápu, že o téhle hře nevím, když doslova víte, že dva žánry, které já hraju, je roguelike a karetní hry. Jako tohle to je normálně splněný sen, kámo, tohle ta hra prostě, to je neuvěřitelný. Jako tohle to je doslova všechno, co jsem o takovéhle hry chtěl. To je šílenství, fakt, jo. Já to budu hrát asi off stream, protože chápu, že koukat se na ty karty, tak není asi úplně jako mega zábava, ale chápu, že vás zítra zajímá Isaac, jo. Ale ty krávo, teda tohle to je fakt neuvěřitelný. Jakože nebudu teda rozhodně říkat, že to je goty, když jsem tomu dal dneska jako jeden stream, to je málo. Ale ty vole, teda to je tak strašně dobře nadizajnovaný.
Já bych opravdu chtěl poznat toho člověka, který tohleto napsal. To musí být takovej blázen, protože vemte si, že vy prostě berete pokr a vy ho redefinujete, tak aby se do toho zapojili tyhle ty bonusy, že jo. A on to funguje fakt skvěle. Ježiš, to je banger tohle. Totální tohle. Jako nebudu se možná radši ptát, ale teda už teďko upřímně chápu, že tohle je ta nominace. A tím pádem vlastně jediná indie hra, která by byla porovnatelná s Balatrem letos, tak je Hades 2. A Hades je Early Access. Takže Hades bude v nominacích až během příštího roku. Ty krávo. Kolik to má mega? No nic. To je malinký tohle. No. Nejsou tam žádný mikrotransakce. Nebo jsem to aspoň neviděl prostě. Jako fakt ty vole. Miluju gambu a můžu kdykoliv skončit. Je mi to úplně jasný, no. Tato ta hra je na telefony? No, tak to dělat nebudu. To by to padlo špatně.